Eureka, Bejček 11 vás zdraví a vítám vás u dalšího dílu Assassin's Creed Unity. Tak teďka momentálně doklepneme ty vedlejší mise konečně. No a pak se vrhneme na datadisk. Tak. Dneska si jdu na poštu pro nový díl Assassin's Creed Syndicate. Už se nemůžu dočkat. Každopádně první musím doklepnout tady tohleto. Už jsme u konce. Tak. Někdy mě, jednou mě to načítání zabije. Tak jo. Až tady. Jo. Šup. Tak jedeme tam. No. Tady. Je tam obchodník nějaký. No, nechám to na potom, doufám, že to. Tak jeden. Zasloužil si to. Tematická procházka. This is Damdo, but I promised Bonaparte, damn him. Seems a lady is caught his eye. What the juice is her name? Juliette? Josephine. He wants to take a romantic stroll, but the royalists are after. Bonaparte is to meet her just south of the Palais Bourbon. I need you to clear out any royalists in their path. V podstatě si zajedem do obchodu. Větší, že to není na čas. Tak. Tam jsou. Výborně. Paráda. Hoši, to na mě neskoušíte. Sakra. Oni jsou nějaký rychlí. Mejde. Tak, vy jste tady. Oh, no.
Takže nahoře jsou. Zabijte cíle 10. Aha. Teda ostřelovač, no. Nebudu čekat. Pět, ještě jich pije pět. Ještě jeden, ten je tady. Paráda. Corsica. How delightfully provincial of you. Uh-huh. You are a pensive man. What? Oh, yes, I was just musing about how I could maneuver, how I could... Take my arm? Yes. And have you formed a plan? No. The life of a soldier must be terribly exciting. Cavalry charges and flashing blades. I'm in the artillery. Oh. We stand at the back and lob cannonballs at people. I calculate trajectories. Fascinating. To se tím, že to ženskou zajímá. This has been... I've, You... Yes, it has, hasn't it? It's just that you're... Those large, luminous... Those... Eyes? Yes. They are bewitching. Mm-hmm. I can barely breathe, talk, think. We must meet again. Oh, yes, perhaps. Well, ta-ta. Myslím, že to spackal. I think that went pretty well. Když je řeka s Bohem. No, nevím. Další je až tady. Signální důstojník Murat. Tak jdeme. Nejde. Tak jedem. Šup. Nejlepší jsou ty zkratky, no. To je lidstva.
Pojď, udíkej. No, pěkný den. Jak úplně ptáčci zpívají, to úplně... Hezky. No, on je vlastně asasin, tak... They'll rip us apart with a grape shot if we attack. And what do I find? I am Lieutenant Joachim Morat, sir. At this moment, we are at risk of a bloody civil war. I need a capable man to slip into the royalist position yonder and spike those cannons. When I see smoke, I'll take that as the signal to attack. Hmm. Infiltrovat se. Paráda. Jsem v háji. Tak to rozjedeme velkým. Pak dostří rychlej, že?
Loop. No, paráda. Mám čistý. Dělej, učkej. Tak. Entrám. A je to. Tak, tady je hnedka další. Hodný čapé. Sabotujte 4 čapého signální věže, abyste narušili komunikaci monarchistů se zahraničními vojsky. Zajímavé. To bude taky sranda. In a damn tight spot. Dimas. Royalist sympathizers plan to signal Duke Ferdinand that we're vulnerable to attack. Royalists calling for an Austrian invasion. Dangerous. Dangerous and desperate. We must take action with dispatch. The plan, disable the shot towers and the message won't go through. That will give my men time to dig in. Všechny jsou tady v okolí. Začneme odtamat. A běž, utíkej. Tak první.
Jdeme na druhou. Tak jdem dál. Venku pěkně začal mrznout. Přituhlo. Pěkně po jednom. Lékarníček, ne. To by vražda bez lékarníček. Tak, kde se krás, protože jelikož nemáme lékarníčky, tak musíme něco ukrást. Snad někdo bude mít. Něco měli kluci. Hmm.
Je jich tam moc, ty. Tak jo. Je vlastně tam. Hlavně nikdo nevidí. Sakra. Poteoši, pote. Ty mě tam teda pěkně štveš. Nejdi. Nemám lékarníček moc. To bude těžké. Bez lékárníček. Chodník je hodně daleko. Je takhle to dopadá, když si člověk nekoupí zásoby. Tak jo, to by byly další. Tady prohodám to tělo. Tak jdeme. To je nahoře. Sakra. Obchodník je tam, mám to risknout nebo ne? Co je? What the?
Čekám, až se mi obnoví dovednost. Kde? Odkud mě sejmou, by mě zajímalo. No. To jsem zase podělal. Jeden blbý bot a já si nedokoupím lékárničky. No tak, tady je obchodník, to jsem neviděl, že je i tak blízko. Tady, takže si dokupím to, co potřebuju. Ne, člověk bez těch lékarníčků je úplně pitli. Protože si musí furt doplňovat. Tam ti po něm střílej, ti po něm střílej. Tady seš. Doplňme. Tak. A jdem. Jdeme na to. Zas v plné síle. Skočí dolů. Tak, ujáme po metru. Now.
You're another dead bloody mess. What the devil's going on? Tak si střílení. Vydrž. Arno. Tam budeš furt zvonit, jo? Nejde. Ti dám zvonit. No a je to. A proto je potřeba víc lékárniček, protože může jít do tuého. Haha, konečně. Tak, na další misi si dokupíme zásoby další. Šup. No, tak to bylo o hodně obtížný. Jsi pořádně zabojovali a další fail byl, no tak s tím se dalo trošku počítat, že jo? Hej, co vy dva? Ten jak kouká za tu bránu. Ještě budeš naředit. Není bejt. Tak. A můžeme se vrhnout na další kousek. Vzácná korespondence. Tak, jedem tam. Thank you for your help with that Josephine Imbroglio. Bonaparte is all a flutter. I thought he was engaged to someone else. I have another task, if you would. Damned upsetting. When I left the Antilles, my mother and siblings stayed behind. My only mementos of them are a few letters and things. The Templars have taken them in an effort to influence me. They have a hideout near the cemetery, not far from here. Raz, dva, tři. Takže tady je první, tady potom půjdu. No prosím. Ještě nechte mě, baby. Stádo ovcí. Jsou jak vtěrky úplně.
Tak, už tam budeme. A se s tím proč pár nebudu. Tak kde je další? Tady je to blíž, tak se přesuneme takhle. Rychlým cestováním. A rychlým cestováním říkám. Tak. Vyšmejdi. Sakra. You won't lose me. Drop in the pace, dead man. Ten dám mě střet z vrchu. Citizen, stop right there. Nejde. Ještě jeden dopis. A ten je zase tady u toho. Tak, mám to pěkně na ruce. Tady už je bitka. Pomůžu.
Salem. He's gonna tire us. Tak pojďte, Yoshi. Ty pětla, ty šmejde. Takhle zezadu, jo? Však počkej, jak pojď. Tak pojď, kasičku. Tady to je. To šlo hladce. Tak jo. A Dimas je tady, tak rychle cestování opět. Ještě, že tady v průběhu vedlejší mise. Tak, jdeme zase kusat. My mother, Marisa said. And here, my sister, sold into slavery as a child. There is no price I would not pay for these scribbled notes. Sto procent, akorát tady ty artefakty a body synchronizace, no. Takže přesuneme se do mého panství.
Takže, dámy a pánové, já se s váma pro dnešek loučím. Zase lajkujte, sdílejte, odbírejte, komentujte, prostě cokoliv. Jo, a mimochodem v příštím díle se přesuneme do Franciáde, děláme datadisk a máme to za sebou a můžeme si vychutnávat pak Assassin's Creed Syndicate. Už se těším, takže mějte se asasinsky a pro příště naslyšenou. Okay.